Mám popruhy na vozi, když vozím nějaký materiál, dřevo a podobně, tak jsem potřeboval něco, aby se to prostě rychle dalo smotat. Když přijedu dom, abych to nedala ruštině, tak jsem si vytvořil takový kolíček. Na vnějšku je kužel, v té adreašce je taky kužel, jak kdyby. Tady je největší průměr, nejmenší. Tady je malá škvíra a velká škvíra. Je to normálně do vakovrtačky. Funguje to nějak takhle. Malý popruh, velký popruh.